Čau lidi, zkouším to znova. A můžete to najít pomocí toho, že to natáčíte a musíte dát tamto, co jakože chcete vybrat. Musíte dát nové. Takže jdeme na to. Já se bojím. Dobrý. Hello. Hej, mě to vždycky vyleká. Co ti je? Dobrý. Budeš? Mě to vždycky vyleká. Nedělej. Pojď. Yes. 32, to je dobrý. Kam? To nejde. Chci dát aspoň 67. Někdy. Hej, ale to fakt nejde. To fakt nejde tady to. To je nový trend. Nevím, co na tom je trend. To je prostě jenom kočku, co tím hrebeme prostě. Hej.